Mám prohlédl jeho stan, ty, jak to jako udělal? Tady je příliš mnoho vojáků. Zda by se jim povedlo něco takového. Proč se neobliknu do jejich uniformy? Neproplížím se tady, to by bylo úplně nejjednodušší. Možná by to šlo teď. Ale opravdu jenom možná. Počkat, jeho stan nějak změnil pozici. Bych přistál, že to bylo tady. Jak to, že má modrý kabátník? Má jdem prověřovat. Hej, chci prověřovat. To si děláte srandu, to se nedá. Přiběhlo tolik lidí najednou. No, dobrá zpráva je, že budu mít všechny svoje léky zpátky. Aspoň o něco nepřijdu, no. A, zpátky 6, perfektní. Ale někdy věci máte udělat, to fakt nechápu. Mohl bych to omrknout třeba tady. Tady totiž, jak si není zakázaná oblast. Tady není zakázaná oblast, tak co se děje? Tohle to je zakázaná oblast. No a tihleti jste už samozřejmě tady vepředu. Takže musím vymyslet způsoby, jak to nějak obejít. Když bych se zbavil tady toho vojáka. Tady to vypadá, že moc není na této straně. No, tady je on jediný. Ale koukám, že takhle to asi taky nepůjde. Takhle to určitě nepůjde. Ne, proč nás nahoru ti zastřelujou, já už to úplně vidím. To mě zamlkám vždycky začne lezit nahoru, ono je úplně po ničem. Tam nic není, po čem by mohlo líst. A proč se vždycky nechá se střelit? Tohle je hnus. Nejhorší věc tohle to zestřelování. Protože vždycky spadnete dolů, nezáleží vůbec na tom co. Vždycky spadnete dolů. Tím líp, že mě zabili. Tím líp. Já bych potřeboval nějaký náboje do té tajemné čepele, nevím jestli mám. Mám jeden. Zbavit se toho vojáka, který tam stojí. A pak by všecko mohlo být OK. A tady ti dva se koukají, těch se taky musím nějak zbavit.
Aha, to nezabije. Tak to je průsem. Tohle je opravdu marný, tady se nedají, mi se nedají nějak utíct, když mě nějakou dobu už nevidí, tak se s tím stejně dostanou. A na tyhle ty vojáky ten můj meč už nestačí. To už je moc slabý. Navíc je to tak 50 tisíc. Ne, tohle je úplně marný, tohle to nemá smysl. Tohle to se musí nějak zvládnout v tajnosti. To jinak nejde. A nebo že bych si sebou vzal ještě další tři kamarády a pak by se to asi dalo i prosekat, ale takhle ne. Teď musí být nějaký jiný způsob, jak to udělat. Protože tak, jak to dělám, já to nejde. Bych chtěl taky říct, že prostě nejde se tady proplížit. Tady je prostě moc vojáků. Do toho stanu se nikdy nedostanu. To se docela rýmovalo. Tady musí být něco jiného, co se dá dělat, prostě. Krom třeba prohledávání toho stanu. Aha, zajímavé. To je cool. Mně by se hodila ta šipka zuživosti. No, čepel zuživosti. Kdybych tady rozpoutal něco, tak by ti vojáci mohli naběhnout na jedno místo a já bych měl klídek. Jenomže bych to musel dělat tak nějak, aby si mě nevšiml, že to střílím já. Nikdy si ničeho nevšimnul. Až na to, že to nikoho nezajímá. Ale vůbec. Ty si prostě dva vojáci mlátí, o nikoho to nezajímá. Kdybych tam přišel já, tak už je tam půlka. To se nějak rozšířilo. Takže tam půlka všech vojáků, co jsou tady v tom areálu, bych to udělal já. Je jich tam pár, to, ne, to jako žádná, ale na mě jich tam bylo měla tak 20. Tohle je kolik? 6? To je prostě málo. A z nějakého důvodu to ani spustí ten poplašný zvon.
Vyhli další. Se slušně kouslo teďka. Ale vypadá to, že můj vyvolený už moc dlouho nevydrží. Tak já jsem zvědavý, co se stane teď. Se nějak rozejdou nebo co bude. Potřeboval víc těch šipek. S tím se to snad dalo nějak udělat, kdybych jich měl víc. Jak se používá ten plyn? Fakt nevím, jak se používá ten plyn. Rozhodně jde použít odsud. Aha, takhle. Ale jak to zruším teďka? Co tíž nechci hodit. Myslím, že jednoduše všimnul, kdybych to hodil odsud. Tenhle ten na mě furt kouká. Kdyby tu tenhle ten nebyl, tak bych si tam troufnul i ten plyn hodit. Ale takhle vůbec. Nikdy se nebude nějak dívat, no. Hopla. No, oni prostě odešli. To bylo asi tak všechno. Mám další oši. Jo, teď už nemám. Prolez tím, sakra, neskovávej se tady. Arvo, co to děláš? Ne, neskovávej se tady, ty idiote. Já to chci prověřit. Je bordel. Proč jsem ten idiot tak přimáčkl k té zdi a stál tam? Nechtěl vůbec přeskočit. No a co, si můžeme nechat zabít, protože vůbec. No, ale aspoň vím, že když tam nahážu ten plyn, tak se tam tak nějak pěkně pak sejdou. Možná kdybych tu živost použil na nějakého líp strategicky umístěného vojáka, taky by to dopadlo jinak.
A za třetí, kdybych měl nakoupený víc zuživosti, víc všeho, tak by to dopadlo totální. Doufám, že se s ním poperete. Doufám, že ho zapíchnete. Je bodu, když si mě všimli. Jsem byl pěkně skovaný. Vidíte, že byla jako nějaké peníze? Tak jo. Ježiši. Oni jsou lepší jak Usain Bolt, dívejte se na to, oni dohání. A to na sobě mají tak aspoň z 10 kilo brnění. Někteří z nich teda. Myslím, že to jsou ti, co běží nejlíp, ku podivu. Tak, kolik vojáků opustilo svoje stanoviště? Hádám, že nula, co? Najednou jsou tu všichni zpátky na teleportovaní. Okej,